Iggy, teda do takových černých mraků ten táta vystartoval. Jestli teda to dneska nechytne nějaký blesk. Ty brďo, nádherný přistání. Ty seš tak dobrej. Takový počasí náročný. Ty seš dobrej. Ty brďo, sednul úplně hladce. Táta je šikovnej, Iggy. To bylo krásné. Táta asi bude hned zase startovat. Okay. Iggy letí, viď? Letí, táta letí, za chvilku ho takhle letí, no, s bouřkový mraky. Tak další přistání, no. Nestraš, bá, snad nebude. Ty jo, to jsou teda, ty brďo, on ten vítr je strašně silný. Naskočil, ale krásně sednul nakonec, ty jo. Ještě, že máš odpruženej ten podvozek. Teda ten táta je rozjetej. Juuu. Nádhera. Teda, ty seš dobrej, úžasný, jsi teda fakt dobrej.